A předseda Pirátu Ivan Bartoš, další host 90. I vás vítám, dobrý večer. Dobrý večer. Už se orientujete v tom sněmovním labirintu? No, bloudím, stále bloudím. Do jednacího sálu trefíte? Trefím. Dobrá. O víkendu Piráti potvrdili, že budete podporovat na předsedu sněmovny pana Vondráčka, ale současně jste dodali, že by bylo vhodné, aby většina výborů, krom tuším organizačního, byla vedena zástupci opozice. To se zjevně nepodařilo prosadit. Platí i za těchto okolností to, že podpoříte pana Vondráčka do čela sněmovny? Tak já bych se na to s dovolením podíval chronologicky, jak to bylo. Klub Pirátů byl ustanoven 22. den po volbách a okamžitě odhlasoval například to, že ve vydání pana Babiše a pana Faltýnka bude hlasovat pro jejich vydání. Tím to celé začalo. A pak jsme začali jednat s jednotlivými politickými stranami na základě našeho vyjednávacího týmu, představovat program a věděli jsme, že kandidát na předsedu sněmovny je pan Vondráček z ANO. Nikdo jiný v té chvíli kandidát nebyl. My jsme toto probrali a naším cílem bylo zprůchodnit tu sněmovnu. Pak se přihlásil jako zájemce pan Fiala, který bohužel za 14 předseda ODS, který bohužel za 14 dní vlastně neukázal, jakou by měl podporu, jaké má hlasy, nikdo tuto platformu nepodpořil. A my jsme se snažili, protože víme, jaké je rozdělení sil ve sněmovně, vyvolat diskuzi mezi opozičními stranami, což je v tuto chvíli skutečně každá strana. Nikdo nepodporuje vládu veřejně, nikdo nechce jít do vlády. Tak jsme svolali nějaký první kulatý stůl, kde jsme chtěli alespoň sestavit dohromady ty požadavky na výbory. To se nějakým způsobem nedařilo, tak jsme ten apel ještě znásobili. Řekli jsme, my přece všichni máme. My jsme to podrobně mapovali. Ano, já se k tomu dostanu, k tomu vaší odpovědi. A protože ta pozice pana Vondráčka, jako to s tím vůbec v žádném způsobu jako není slučováno. Já jsem se včera dozvěděl na nějakém tom našem kulatém stolu, kde byl teda ustanoven ten demokratický blok, kde podmínka byla podpora pana Vondráčka, tak jsem se dozvěděl, že prostě to je podmínka pro to být v jakémsi demokratickém bloku, což mě přijde poměrně divné. A tam jsem se taky dozvěděl, že pan předseda Fiala tu svoji kandidaturu stahuje. Takže já moc jakoby nechápu tu logiku, kdy my jsme nabídli širší platformu bez podmínek a vlastně na základě toho vznikla jakási nová platforma ještě menší s podmínkou a v tu chvíli prostě je to, ta situace je v podstatě úplně stejná jako na počátku toho jednání, kdy pan Faltýnek v podstatě rozdal ty možnosti na základě, co vyslyšel a teď navíc je tam nejisté, kdo vůbec bude na jaký výbor kandidovat, takže ta situace se znepřehlednila a my jsme ale nebyli na vině, my jsme šli tou konstruktivní cestou. Já se omlouvám. Přiznám se, že to, co mi přijde nejvíc nepřehledné, je to, kam patří Piráti. Já s dovolením ocituju to, co jste řekl včera, když jste zdůvodňoval, proč Piráti nepřistoupí k tomu demokratickému klubu. Vy jste řekl, my chceme zprůchodnit sněmovnu, to jste teď konec konců zopakoval. Myslím si, a zaznívá to i v médiích, že tlačení Pirátů do nějaké skupiny přátel Andreje Babiše nebo naopak přátel pana Kalouska či pana Fialy je taková spíš manipulace či mediální vějíčka. Tak kam tedy patří Piráti? Tak my jsme středová liberální strana. Promiňte, kam definujeme patří Piráti v tom konkrétním rozložení sněmovny, která se přeci jenom svým způsobem začíná rýsovat. Je tady hnutí ANO, jsou tady komunista, je tady SPD. Víme, že komunista jsou ochotni podporovat hnutí ANO, víme, že SPD je ochotno vstoupit do vlády s ANO. Je tady demokratický klub, který jasně odmítá jakoukoliv spolupráci, vymezuje se. Kam v tom patří Piráti, kteří na jednu stranu chtějí podpořit pana Vondráčka, na druhou stranu odmítají třeba vládní spolupráci s hnutím ANO? Tak my jsme tohleto definovali jasně ve strategii, jaký je prostě náš cíl ve fungování sněmovny. My jsme konstruktivní opozice. Když jste tady zmínil ten demokrat, já ho jsem ho trochu přejmenoval minimálně pro sebe na konzervativní blok plus STAN. Teď je to i to, co zaznělo i včera od pana Fialy. Teď je to věc, která je pouze na ustavující schůzi sněmovny a na další jednání o obsazování klubů. To není žádná formace definovaná. Já jsem tady, nechci komentovat, co jsem tady z pozadí slyšel, neschodnou se na prezidentovi, ale tam není ani žádný společný program. Když dokonce v této formaci, která mohla být na základě i toho kulatého stolu sestavená, my jsme si nechtěli uzurpovat nějakou vedoucí roli organizátorů opozice, tak když tam nejsou známy ani ti dva požadovaní kandidáti na místo předsedu sněmovny. Tam nejsou po třech týdnech jednání.
jednání, nejsou známá jména, která by byla v případě v těch výborech. A ty výbory, které poptává ten klub s počtem těch hlasů, kde teda ty Piráty vyloučili touto podmínkou, protože my jsme na tom nic nezměnili. Ta naše podpora, která byla deklarovaná na v tu chvíli jediného známého kandidáta na předsedu sněmovny, byla nepodmíněná s cílem, my chceme zprůchodnit sněmovnu, nechceme dělat obstrukce jako pan Kalousek, který ze 7 poslanci. Mimochodem to už neplatí, to už jsme slyšeli od zástupce TOP 09. No, tak my když něco řekneme, tak to platí, to je možná ten rozdíl. Dobrá, já jsem se ptala hlavně proto, co od vás čekat ve sněmovně dál během toho funkčního období. Chápu správně, že se budete ad hoc rozhodovat, zda některý krok, ku příkladu menšinové vlády, podpoříte a který ne. Že to byla jednoduše ad hoc podpora, když mluvíte o konstruktivní opozici. A je to, my máme program 20 priorit, s kterými jsme šli do jednání. Našli jsme schody programové i třeba ze STAN na těch věcech, které chceme dělat ve věci digitalizace. Pan Faltýnek na prvním jednání a ten program ano, skutečně byl napsaný tak, že on může do sebe zahrnout některé třeba i programy celé jiných politických stran. My jsme řekli ty priority, vypracovali jsme k ním i realizační scénáře. Ano, chápu to správně, že ad hoc budete, pokud to bude odpovídat těm prioritám, podporovat kroky vlády a naopak, když to nebude, souhladu s těmi prioritami budete proti. Tak proti tomu to bude role Pirátů ve sněmovně. Z těch našich zápisů, z těch všech jednání, které my pak zveřejňuje, nenahráváme si to, jak zaznívá občas v médiích, tak z toho jasně vychází, že v případě této realizace mít nic jiného než stabilní prostředí, kde my stojíme za svým programem a v těchto věcech, kde bude shoda, budeme pro něj hlasovat a řešit detaily té realizace. Tak nic jiného jsme nikomu nenabídli. Nabídli jsme pouze platformu toho kulatého stolu pro všechny opoziční strany. Teď promiňte, já už se nebavím o kulatém stole. Já se bavím o tom, jak budete postupovat ve sněmovně dál. Budeme postupovat tak, jak jste popsali, jsme konstruktivní opozice, ukazujeme to na pražském magistrátu. Když něco navrhne koalice, tak to přece a historicky se dělo, že strany, které byly v opozici, hlasovaly proti vládnímu návrhu zákona, jenom proto, že to byl vládní návrh, ačkoliv to byl ve shodě. Tahle ta truc politika prostě. A já bohužel vidím to i v těchto těch jednání, protože se to vlastně z jiných stran nějak extrémně neposunulo. Prostě tohle to není ta konstruktivní. Může to fungovat na půdě sněmovny. A teď já s dovolením odcituju komentátora Reflexu Bohumila Pečinku, který byl včera hostem Událostí komentářů. On mimo jiné řekl, Piráti doplácí na to, že ta situace je nepřehledná, že v té politice se musí taky rychle reagovat na nově měnící se reality. A oni, než si schválí a odhlasují na několika stupních, co by měli dělat, tak se situace už změní. Nenaráží ta praxi na ty principy rozhodování, na kterých se tak zakládáte uvnitř Pirátské strany. Já nevím, jestli komentuje situaci teď. Ono se za ty 3 týdny nic nezmění. On to komentoval včera. Ano, ale ta situace teď za ty 3 týdny, pokud třeba reflektuje nějakou naši nerozhodnost, tak to není pravda, ta situace se reálně nezměnila. Ty hlasy furt mají ty strany, jaké mají. A prostě to, že v tu chvíli vznikne nějaký blok, to je jedno. To vůbec neovlivňuje. Prostě teď je to tak, jak to bylo před 3 týdny, akorát my máme odhlasovaná jména lidí do výborů, i členy výborů, návrhy na předsedu výboru, komise, delegace. Nevím, jestli jiné strany něco takového představili, já myslím, že ne. A to jednání v rámci poslanecké sněmovny. Máme propracovaný program pro 14 ministerstev. Máme koncepce toho plnění. Není to neflexibilní. Celostátní fórum ve vztahu ke zvoleným poslancům a k poslaneckému klubu má funkci korektivy. V podstatě, pokud by ten klub nějakým způsobem vybočoval v programu, nebo by se rýsoval a my naopak reagujeme velmi rychle. U nás třeba to je jednání v rámci republikového výboru ve zkráceném 2 týden. Takže my jsme naopak pohotoví a jdeme do těch věcí s demokratickým konsenzem celé strany. Takže nám se naopak nestává, že ti předsedové nebo ti zástupci nějak rozhodují a díky tomu se štěpí členská základna. Rozumím. Ivan Bartoš, předseda Pirátů. Hezký večer. Děkuji za pozvání.